Máme tu další dozor. Já jsem Killeros. Ten, který se zabývá Itongo stavbama. Ne, já sleduju Pavla Šimka. Zdravím! Zdravím, Pavle, díky vám. Jsem upozornil při pokládání zemějícího pásku, že má být podložen. Je hotová deska. Je hotová deska, takže jedu se tam podívat. Včera kropili. Video se celkem líbilo. Takže jdu natočit další díl s názvem Deska. Jak mě psalo spousta lidí. Na Instagramy, na WhatsAppy, pod video, něco jsem smazal. Komentáře typu, ten mě úpěl hodně v mysli. Frajer psal, že nové domy by se měly stavět pouze na zničeném pozemku. Že takto tedy ne, že jsem vlastně zničil přírodu tímto počinem. Že jsem si dovolil vlastně na svém pozemku postavit barák, tak tím jsem ublížil přírodě. Takže jsem ho zablokoval. Moje nervy toto nedávají. Jo, takže nepište hovadiny. Mě to vůbec nezajímá. Hledě na to, že týpek neví, co se tam vůbec děje, jako tady z jednoho videa si udělá úsudek o tom, jak to tam jako je, jo, tam se dějou mnohem horší věci, než to, že já pokácím ty vole dva stromy náletový, který nemají průměr ani, já nevím, 20. No to je jedno. Destička, jako musím říct, že stavební firma, respektive její majitel se hodně snaží, když jsem mu poslal fotku, jak spím pod stolem, tak jako, že maká, no. Máme teda rozvaděč. K tomu se pojí samozřejmě historka, to, že to zaměřili jako do stromu. Takže to je tamhle kolík, takže to je blbost, teď já mám rozvaděč na pozemek, nevím, co to je. Takže se to muselo posunout, tam byl pařez, ten je odfrézovaný. A kluci tam mají jako svůj rozvaděč, no jenže není elektroměr, že jo, protože obec podle mě nepodepsala to převzetí ještě. Já tam budu muset zavolat na ČES, aby měli elektřinu. Takže od tohohle, to je na rohu pozemku, jo, ten elektroměrový rozvaděč a rozvaděč. Takže já mám vlastně tohle celý ještě k tomu, jo. Takže já opravdu mám jako docela dobrý pozemek, no. To vypadá to pěkně, ale nevypadá to tak malý. Už to nevypadá malý, už to vypadá velký. Myslíte, že to je pochozí? Tady jsou prostupy. Kanalizační trubka. Tohle je voda. Jo, on říkal, že já mám zjistit. Kdo tady zapojuje vodinku? Ještě nějaký roxory, kousek karisíťky. Tohle to bylo vlastně pod karisítěma. Tady je trubka na vodu. To bude pěkný domek.
Ono, jak tady byly ty základové pasy, tak mi se to zdálo malinký, ale tohle je pěkný. To bude dobrý. To bude goody goody. Myslíte, že na to můžu líst? Asi jo, ne. Tady bude koupelna. Říkám to správně? Jo, tady bude koupelna. Tady v těchto místech. Tady bude jeden pokoj. Tady bude ložnice. Co je tohle? To vůbec nevím. Se pak musím podívat do plánku. Tady bude výlez. Tady bude výlez, tady budou dveře na zahrádku. Tamhle v rohu bude ta nádrž. Zakopaná. Tady bude druhý hajzlík. Umyvadýlko. A tady bude kuchyňský kout a tamhle ještě taky nějaká odpadní trubka. To bude asi od toho dřezu. Tady se nám hromadí vodinka. A krbovky. Jo. Já mám docela dobře vyřešený ten obejvák. Tady bude velký obejvák. Myslím si, že to bude s hranou. A ten bude velký, tyjo. Ten bude krásný. Člověk jako dokud nejsou ty zdi, tak si to nedokáže úplně dobře představit, no. A tady bude vlastně, veprostřed bude zítka, obezdívka, tady budou krbovky veprostřed s komínem. A tady bude jedno velký okno, fixní, a tady bude HS portál. Na zahradu. A tady je zahrada, tamhle jsou ovce mutí. Tam jsou ovce muti. No. Takže zahrada bude krásná. Tady je nádrž. Tu, jak se tady dostali s paleťákem, pro boha. Jak to dokázali. Nádržička na vodu. No a tady jsou ještě stromečky. Ty už tady zůstanou. Akorát tohle se musí prořezat. To přijede arborista, to už je domluvený. No tak já mám, my máme desku. Garáž nemám, jo, bude to jenom garážový stání, asi to nechám zastřešit aspoň. A pobít prknama, aby tam nezafoukával sníh. A líbí se mně to. Už to konečně nějak začíná vypadat, no. Takhle už to nevypadá malinký. Se furt ubezpečuju, že jsem jako, že jsme nenechali udělat malý barák. Tak vám tam ještě naházím fotky. Naházím fotky, a jak to tady vypadalo, to já jsem se sem ani nestihl podívat, to byl takový frčák, oni jedou jak draci, jako jo, chlapi. Zemnící pásek jsem vám ukazoval, že byl podložený, sice byl na plochu, což on pak teda říkal, že už se to dá pak udělat jako v jednom, že se akorát tam dají takový podložovací bazmeky a stejně pak svody se tam musí nasvorkovat, takže to musí být zapatlaný tím gumou asfaltem nebo čím si, že jo. Tady je sloupeček. Jeden čezáku, jeden můj. Elektroměr ještě nezapojen. Bůh, jestli se ho ročkám někdy v nějaké rozumné době. No, tak to je ono. Já už vím, co to bude. To bude to odvětrání radonu některé ty trubky.
Jo, jo. No nic, to je vše. Takže pokud se vám líbí znásilňování přírody, tak dejte like a zas u nějakého dalšího progresu. Za chvíli by měli už stavět hrubou. Borci mají spočítaný, že za týden, za 10 dní 70% vlhkosti desky a už se může dávat zdivo. Tyjo, to je paráda, no. To jako ty 3 roky se teďka úplně jako ztrácí v té rychlosti, jak ten barák jede. Prej do jara bydlíme, no, tak jsem zdravý. Ivoj. Chlapi jedou jak fretky. Jo, oni už, no, teď jasně, že musí mít už hydroizolaci. Počkej, já jsem potřeboval vědět, jestli já už tady neprotáhnu asi. Já jsem si chtěl ještě natáhnout kabel na to, na bránu, tady bych chtěl bránu. A ještě k tomu přístřešku. Kudy to je? To bude tady pod tím, že? Už to mají zahráblý nebo nemají? Ty vole, to už je za... Počkej. Prdele. To ještě se s ním budu muset domluvit, tyjo. To je totiž... No. To nevím, jestli jsem to nezaspal, toto. Prdele, no to je jedno. To už je majný problém. Tak když tak se to veme... To je škoda, no, to jsem měl udělat, dokud to šlo. Prdele. Teď už je pozdě. Tady je desítka a HDOčko. A rozvaděč bude teda tady, no, to už je jedno. Takže už máme založeno. To nebude tak malý zas. Furt mě to hlodá lidi, jestli jsem to neměl udělat větší, jestli jsme to neměli udělat. Ale takhle, když už koukám, když už tam jsou ty založený, ten obvod, to obvodový zdivo, tak mně to nepřijde tak malý. Jste měli pravdu. Jinak je to i to Lambda IQ. Je to úplně to nejnovější, ta nejnovější Itongová tvárnice. A má to výhodu v tom, že se tam nemusí dávat vůbec žádná izolace už. Deska krásně už. Jo, tady jsou ty prostupy na HS portál. Ježišmarja, to je paráda, ty vole, já už se tak těším. Mě ani, ty vole, to nemůžete vědět, jak já se tak strašně těším. A teď jsem právě koukal na Pavla Šimkovýho, na kanál, který dělá dřevostavby, a taky jsem koukal, jak se dělají desky a tak dále, tak jsem samozřejmě porovnával. No, vidíte, že oni si i zakryli vlastně ty tvárnice, aby na ně nechcelo zbytečně. Takže mám z nich radost, z kluků. A to jsem se neohlásil. To já vždycky sem jako přijedu náhodně. Takže nedělají zbytečnosti, no. Nebo jakože... Že prostě to nenechají prochcat, ty Itongový tvárnice. Že tam říkal, že někdo mě tam psal v komentářích, že ta deska
jako bude rozpraskaná tím teplem a nevidím nic. Nevidím nic, je to pěkný. Já nemůžu uvěřit, že se to děje, lidi. Nemůžu uvěřit, že se to doopravdy děje. No, ještě zavolám pak stavařovi, jestli by... To už neprotáhnu, ale... To jde. Já myslel, no, měl se tady... Jak to udělám, no? Po venkovním zdivu to je hovadina. Já potřebuji natáhnout ještě dvě a půlky. Jednu tamhle k bráně a jednu prostě třeba na nabíječku do toho garážového stání, že jo? Nebo na wallbox, kdo ví, jak to bude v budoucnu. Si taky nebudu muset mít nějaké elektroauto, a kde to pak budu nabíjet? Tak to bych chtěl tři fast tam natáhnout, že? Tak do garáže, teda do toho garážového stání tři fast, no. Uvidím, no. To zase s něma domluvím, no. Měl se to udělat zavčasu, já jsem blbec, no, že jsem si to nepohlídal. Už jsem to odsouval a zase myslel totiž, že to půjde protáhnout tady, že jo. Ale ono to jde v kuse podle mě až do sloupku.